mám postiženou, tak koukej, mám postiženou holku, ale miluju ji. Že protože, podívej, holka se mi spostižela, že protože hodně petovala, drogy unašeli a holka je z toho postižená. Podívej se, pomůžu ti, půjdu do toho videoklipu a teďko mám velký starosti, aby se mi z toho moje přítelkyně dostala, modlím se k Pánu Bohu a miluju ji, Denisku, a snad se z toho dostane. Nemá hulit trávu, hulila trávu, já jsem spal doma, hulila trávu a dostala holotropa. No, a tady to mi nemůžeš, Minku můj, petovat, hulit trávu. No, koukej, jak blázenci. Takže budeš jako vedli tom, jo? Jak? Já chci zatancovat, nebo jak? No, ukáž. Hele. Hele. Zaspívej, já zatancuji do toho videa. Jako něco mi snad zaplatíš, protože teďko mám boj. Mám boj, mám problémy s bydlením, se živobytím, se vším. A potřebuju pomoc. Protože takový kamarádi, že protože vidí, že mám holku nemocnou, tak mě ani do práce nevemu. Tak co to jsou za kamarádi? A já, ona může být se mnou v práci. Co jim tam vadí, když je nemocná? To se kamarádi? To je živý video? Není živý, jdi tam málo. Jak už se jí počurala. Jaj. Chudák. To je holo, to máš trávy, ne? Já proč to nebolí? Nebojíš volit trávu. To nenatočila si, ne? Jdi nahoru za ní a dá. A dá ona, dá ten Starbucks voda. Pojdeme. A číslo, ty nemáš číslo telefoní? Tady nemám telefon. Nemáš kartu? Ne. Vy mi dostaneš se z toho? Dávej no, furt. To je trávy. Nesmí volit trávu. Nesmíš mi hulit trávu. Miluješ mě? A budeš hulit trávu? Budeš hulit? No vidíš. Čau toho, kým je to stává. Ona se z toho dostane. A dá pámu. Smála bych se, ale tohle to už není do smíchu, ty vole. Ona je fakt mimo, ta holka.